Toto je hlavní zpravodajská relace Prima Cool. Úplně debilní zprávy. Toto je jediná zpravodajská relace, kde se dozvíte vše, co vás zajímá. Tedy kromě toho, jak si Václav Klaus mladší čistí zuby. Vítejte u dalších úplně debilních zpráv. Fenomén takzvaných slow TV nabírá v Česku na popularitě. Jde o nekonečná videa, ukazující dlouhý a pomalý děj na místo rychlé akce. A Češi zdá se přesně takové činnosti milují. Kromě pohledů na krmítka a panoramata měst si totiž oblíbili zejména záběry na fronty na poště, virtuální jízdu po D1 nebo sledování příchodu prezidenta. Muž, který několikrát prohlásil, že miliardy jsou pro něj drobné a z čísla na svůj mobil, učinil symbionta všech kandidujících goaldů své strany. Ten, který kolegům ve sněmovně říká kluci a nedávno vzkázal komunálním úředníkům, aby se raději zabývali úklidem sněhu. Chce vymítit papalášství. Naši scénáristé to vzdávají, k tomu fakt nemáme co dodat. Tohle už prostě debilnější být nemůže. Nejslavnější český pornoherec Robert Rosenberg podal oficiální stížnost na magistrát hlavního města Prahy kvůli odmítnutí aktualizace údajů v občanském průkazu. Herec si na doporučení svých partnerek nárokuje změnu údajů v poli pohlaví z M na XXL. Papež František propustil vůbec poprvé v moderních dějinách kardinála ze stavu duchovních. Důvodem bylo obvinění ze sexuálního zneužití dospívajících chlapců. Podle komentátorů je to tak správně, protože se nesluší, aby si duchovní své asketické poslání až tak užíval. Podle ministryně průmyslu Marty Novákové z hnutí ANO si za vysoké ceny mobilních dat Češi můžou sami. My k tomu dodáváme jen tolik, že za Novákovou si také Češi můžou sami. Kdybyste Vysocky stále nechodili pěšky, tak máme levnější i benzín. Grázlové. Krásný dobrý večer.